Strana 60, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Ale než se dostanu k jejich zadání, tak tady vidím veliký rámeček, a na něm je, co to je? To je výpis účtu bankovního, tohoto čísla za. Toto období od 1. ledna 2016 do 31. ledna 2016, počáteční zůstatek, takže to bylo na začátku toho ledna, a toto je konečný zůstatek na konci. A teďka tady máme, kdy jednotlivé transakce proběhly a co to bylo, a jestli nám na účtu přibyli nebo ubyly peníze. Tak, jaký je rozdíl mezi příjmy a výdají v lednu? No, příjmy a výdají. Jak to poznám, co je příjem a co je výdaj? No, výdej poznám jednoduše, to když něco vydávám, tak mě to ubude, takže tam je mínus u výdaje. u výdajů. Tak. A u příjmů, a s těmi začnu, Není nic, protože plus tam nepíšeme a já tady vidím. Tady vidím příjem a tady vidím příjem. Takže 26 378 korun a 10 000, tak to nebudu psát ani jako příklad. To sečtu zrovna, to je 36 378 korun. To jsou P jako příjmy. Mhm. A teďka výdaje, no, tak to si dovolím teda ještě tady vypsat. Takže jí první výdaj 6500, já si ho očkrtnu, 4500, další výdaj 1350, pane, to je výdajů 1500, 500, pozor, stovky pod sebe, tak 375. Teď, aby se mě do toho nenapletly ty dva příjmy, takže ještě 2500 a, tak to mám, tenhle příjemné, a ještě 196. Tak jestli se mi to podařilo všechno správně vypsat tak si vemu tady pravítko, potrhnu si tohleto dlouhé sčítání, no a jdu počítat. Tak, od jednotek. 6 plus 5, už tady nic není 11, jedničku napíšu, jedničku přičtu, takže tady to je 10, 17, 22, takže dvojku píšu, dvojku připočítávám, 2, 3,

21 a tady máme vypočítat rozdíl mezi příjmy a výdají. Takže vemu příjmy, ty byly 36 378 a od nich odečtu výdaje 17 421. Podtrhnu a vypočítám a 7 a 5 a do 13 9 a tady mám 8. Tady mám 8 a do 16 8 a tady ještě jednu přidám. 18 957 je rozdíl mezi příjmy a výdají. No, to tahle rodina, která hospodaří s tím takhle, tak která za ten měsíc ušetřila hodně. Je to tak? 18 957. Výborně. Tak jdeme. To bylo Ačko. A teď Bčko. Kolik korun činili bezhotovostní platby v lednu. Ha, tak já si to tady, to, co jsem tady si dělal za malůvky, tak to smažu a teďka budu, no teď už musím teda číst ten popis, protože jinak to nepoznám, jestli jde o bezhotovostní platby. Tak, úhrada do jiné banky, jo, to je bezhotovostní platba. Výběr z účtu, tak to není platba, to jsme si vybrali hotové peníze. Jedeme dál. Platba kartou u obchodníka, to je bezhotovostní platba. Úhrada do jiné banky zase, to jsme za něco platili, nebo tam oni. Úhrada do jiné banky pojištění, no tak to určitě je bezhotovostní. Úhrada do jiné banky, školní jídelna, no? zaplatit za obědy, tak to je taky bezhotovostní. A teďka úhrada z jiné banky, tak tohle není platba, to je příjem, tak to ne. Výběr z účtu, tak to taky není platba. Vy... Vklad, to taky není bezhotovostní platba. A bankovní poplatek, ano, tak, výborně. Takže já jsem teďka vybral co je bezhotovostní platba. No a vy si na chviličku přerušte video, napište si to takhle pěkně pod sebe a sečtěte to. Tak se do toho dejte, za chvíli se podíváme na řešení. Tak máte, dívám se na Bčko, já se jenom podívám, jestli jsem to správně, 6500, dobře, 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 vybral jsem to správně a vyšlo Vyšlo vám to 10 421 korun. Výborně. Tak, to máme B. Pustíme se do C. Tohle to zase smažeme, kdyby jsme si tam zase potřebovali něco napsat. Kolik korun se v lednu z účtu vybralo a kolik korun se na něj vložilo v hotovosti. Aha, v hotovosti. Tak, kolik korun se vybralo v hotovosti? Zase musím číst. Výběr z účtu a výběr z účtu, takže to je tady to a tady to, tak tomu to, je, to spočítám lehce. 4 tisíce, 6 tisíc a 2 pětistovky, tak to je 7 tisíc se vybralo. Tak já si tady napíšu 7 tisíc korun. Se vybralo a teďka, kolik se vložilo v hotovosti? Vklad na účet, tady. Takže vložilo se v hotovosti 10 000. Tak to bylo rychlé, 7 000, 10 000, ano, 7 000 se vybralo a vložilo se v hotovosti 10 000. No a teďka ještě Cčko to máme hotové a D. Jaký by byl konečný zůstatek na tomto účtu na konci roku, kdyby se na něm každý měsíc ušetřila stejná částka jako v lednu? No, to jsem říkal u toho Ačka a teda každý, tady v lednu ušetřili 18 957. Takže kdyby se takhle, spořilo celý rok, ten má 12 měsíců, takže 12 krát 18 957, jenže to není všechno, co by na tom účtu bylo, k tomu bychom ještě měli přičíst tady ten stav na začátku, protože tohle už je na konci ledna v tom už je z těch 18 000 započítaný. Musíme tenhle ten na začátku. No, tak to teda dáte se do toho, takže na chvíli si přerušte video, vypočítejte násobení, zvlášť asi nejspíš pod písemně, potom k tomu přičtěte, no a uvidíme, kolik vám vyjde. Takže přerušte si video a za chvíli se podíváme na řešení. Tak. Zapínáte video zpátky a díváme se. Jasný, tak tohle to je ta úspora a teďka ono to tady je obrácení. 81 328 plus a za ten rok 227 484, to je ta závorka. No a dohromady 308 812 korun. Vyšlo vám to? Jestli ano, tak je to bezvadný, počítali jste dobře. No a kdybyste třeba přišli domů a požádali maminku nebo tatínka, aby vám ukázali nějaký výpis z vašeho účtu, tak byste mohli také zjistit, jestli kolik jste uložili, kolik jste vydali a za co jste vydali. Bylo by to možná docela zajímavé a do života by se vám to docela hodilo.